Dneska bude mít snídaní. Takže dneska je to slanina z vejci. A kdo to nemá rád, omeleta se sýrem. Vás zve, velký vás volá. Pojďte se vozit, pojďte se smát. Čekáme na vás. Ryby dopředu, draci dozadu. Nastupujte, stupenky zakoupíte u bílého vozu. Volkswagen Transporter. Můžete dát 105 na jeden záběr. To jak to perlí, jak to se natočím. No, hele, já jdu dolů, jo? Jo. Co je úloha na dnešním natáčení? Vítat. Hlavně dát lidem nažrat. Musí se najíst. Napít, odsouhnout. Jsme v lomu Nová Amerika nad Karlštejnem. Pod Karlštejn. Kolem Karlštejna. Pecka, největší. Jo? Speciální technologie. Hele, máme tady skvělý dva borce, To byla celá technika. techniku nepotřebujeme. Přesně tak, stačí technici. Tady ty dva démoni. Tak dále. Luxusní prostředí, nemá to absolutně žádnou chybu. Na lepším místě jsem snad ještě nelítal. A akorát to počasí, no. Ale jsou sluníčku, svítí, to dobré. Hey man. A byli v pohodě dneska teda, jak to za tebe proběhlo? Je to dobrý. Jak bys hodnotil partu tady, Levní Kolektiv? Ale jo, jde to. Je to poměrně slušná parta. Super, panuje tady výborná atmosféra a všichni do toho jdou naplno a to mě baví! Máme tam všichni plný kecky, bych řekl. Všichni jsme si smočili svý prčky. Až na Honzíkat, ale toho to tak čeká. Ne. Já to hodnotím velmi dobře. Líbilo se mi to, všichni fajn. Díky. Těším se příště. Já si odvedu tu zmrzlou ženu. Toho, ale hoď toho teď tomu. Tak uděláme kolaru. Že ne si to přibliž. Už to víc nejde. Už je max. Yes! Tak Johnny. Jaká? Johnny Depp. Dobrý, šlo to, no. Počkej, vole, takhle to udělej. Ale Johnny se vyskočil. Meru, pojď. Jo. Řečení skok. Jede timelapsík.